Čau, já jsem Honza, vítám tě u dalšího videa, tentokrát trošku netradičně z pražských Holešovic, což je nejkrásnější čtvrt na Praze 7. No a důvod, proč jsme se tady setkali, je letošní Air Max Day a v podstatě akce, která se tady v rámci letošního Air Max Day koná. Co přesně to je, to už zjistíme v Pong Space, který je takhle nedaleko, pár metrů, tak se tam pojď se mnou podívat a zjistit víc. No a my už jsme konečně došli k samotnému Pong Spaceu, který vidíš přímo tady. Ačkoliv to vypadá jako maličká chatička, tak realita je podobná Harry Potterovi, kde vlastně ty vejdeš dovnitř a všechno to tam vypadá tak tisíckrát větší. No a proč jsme vlastně tady? Jde o to, že letošní Air Max Day se nese ve znamení sloganu Give Fresh Air, který Nike používá především k tomu, aby se dal čerstvý vzduch do města a jeho komunit, komunitních projektů, který podporují každodenní život ve všech jeho úrovních. A v podstatě my jsme uspořádali workshop tady v Ponku, kde si lidi můžou vyzkoušet, jak zapojit elektrický obvod, jak vrtat, jak za plus hřebík. V podstatě všechno, co tě napadne v rámci kurzu hodinového manžela, všechno se dozvíš přímo tady. No a tady za mnou už jsou v útrobách výherci giveaway, kterou jsme o tady ten workshop dělali. Tak se jdeme podívat dovnitř a zjistíme, co tam dělají. My už se teďka nacházíme přímo v Pong Space, což je komunitní sdílená dílna. Jakkoliv vtipně sdílená dílna sní, tak je to naprosto seriózní věc, kam si můžeš přijít jednak vypůjčit část dílny a nářadí na sestavení nějakého vlastního projektu, ale můžeš si tady například zaplatit i kurz, kde se můžeš naučit například základy práce se dřevem, jak si vyrobit vlastní nůž, spoustu dalších věcí, nebo třeba přímo kurz hodinovýho manžela, který tady probíhá s výherci naší giveaway zrovna dneska. No a Pong Space je vlastně jeden z mnoha komunitních projektů, na který jsme si jako foodshop v rámci letošního Air Max Day posvítili. No a pokud tě zajímají ty ostatní, jich zhruba 10, tak běž na náš blog, který bude tady v popisku, kde najdeš článek s mapkou všech zajímavých kulturních a komunitních míst přímo v Holešovicích, kam si můžeš zajít a který můžou zlepšit život přímo tobě. No a možná tě taky napadá, proč právě teď, proč právě tady, co je to vlastně Air Max Day, tak je to úplně jednoduchý, jde o to, že 1987 byl rok, kdy se na pultech obchodu 26. března poprvé objevily tenisky s viditelnou vzduchovou kapsí Airsoul. Bylo to právě na siluetě Air Max 1 od Tinkera Hatfielda. Já bych tě moc rád jako ukázal, jak ty tenisky vypadají, ale zrovna teďka mi někdo volá, ježišmarja. Halo? Halo? Jsi omyl. Ty jsi se naučil novýho kluče dneska. Ty vole, jaká je elektřina. Neříkej ty vole. Ale já jsem se naučil s vrtačkou, se spíječkou. Ty jsi nikdy nedělal se spíječ, my se to dělali se spíječkou. S takovou ruční. Asi ne, kamo. S takovou ruční. Fakt. Jo. Naučili jsme se, jak vykrát na auto. Jo. Ne, to nám nechtěli říct, ale zámek jenom. Je to pro jednoduchý. A čím? Tak normálně jsou takový balečky. Počkej, to tam musí být vypípaný, tam nemůžeme dát. Nic nejdem vykrádat, jakože to ne, to ne, to ne, to ne, žádný zámky, žádný auto. Takže jsi si to užili. Jo, ale to bomba. Jo, měli jsme dobrý jídlo. Jo, stálo to za to. Takže tě nejvíc bavilo jídlo. Ale dobrý bonus. OK, tak jo, děkujeme. Uvidíme se na party. Na sobotu. Přijdete? Asi jo. No jak? Asi jo. Určitě. Ty vole, ale není tam 58. Neříkej mi ty vole. Sorry. OK, zdravím tě, dneska už tu máme samotný den D, a.k.a. den A, protože dneska je Air Max Day a já už jsem tady na krásný přístupový uličce do vnitrobloku. Jdeme se podívat, co tam je, jak to tam vypadá a co mají hlavně lidi na nohou. Tak to, jak září tyhle tenisky. Z toho mě bolej oči.
Thank you.